Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 59: písemné násobení je rozšíření učiva. Když se podívám na úvodní žlutý rámeček, vidím zde rozepsaný postup výpočtu takového těžšího příkladu. Takže my se podíváme na video a tam to bude podrobněji. Takže příklad, který počítáme, je 17x9. Když ho budeme zapisovat, Musíme opravdu držet jednotky ve sloupečku a po případě i stovky. Tak čím začneme? Začneme násobit ze spoda, říkáme krát a násobíme nejdříve jednotky. Takže 9x7 rovná se 63. Jak to zapíšeme? Číslo 3 napíšeme pod jednotky. Tak, do sloupečku jednotek. No a co s tou šestkou? Šest přičteme později k desítkám. Důležité slovo později. Takže to si necháme na za chvíli. A teď budeme pokračovat ze spoda nahoru násobením desítek. 9 krát 1 rovná se 9. A teď přichází to později. 9 plus 6 rovná se 15. Číslo 5 napíšeme pod desítky a číslo 1, 1 napíšeme pod stovky. Takže 17 x 9 rovná se 153. Takže jsme si vysvětlili, jak se počítá takový obtížnější příklad na násobení a jdeme se podívat na interaktivní cvičení, abychom si to trošku procvičili. 9 x 3 násobím ze spoda, nejdříve jednotky, rovná se 27. Sedmičku zapíšu, výborně, jenže 27. Tu dvojku já si tady ještě takhle nechám a později ji přičtu k desítkám. Ty budu teďka násobit. 9 x 1 rovná se 9 a ty dvě rovná se 11. Jedničku pod desítky, jedničku pod stovky. Výborně, jdeme dál. 18 x 5. Tak, 5 x 8 rovná se 40. 0 napíšu, 4 přičtu později. K desítka. 5 x 1 rovná se 5, plus ty 4 rovná se 9. Výborně, 18 x 5 rovná se 90, takže můžeme jít do prvního cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte. Píš, počítáme písemné násobení. Tak, 18x3. Ze spoda nahoru říkáme krát nejdříve jednotky, potom desítky. A pozor, tam se něco bude později připočítávat. 3 8 rovná se 24. Čtyřku napíšeme, dvojku později přičteme. 3x1 rovná se 3 plus 2, teď to je to později, rovná se 5.

Další příklad, ještě víc sami. Říkejte si. Rovná se. Zapíšeme. Osmičku. Co přičteme později? Čtyřku, protože 6x8 je 48. Tak, teďka desítky násobte. Přichází ten čas. Přičtěte, rovná se. Zapíšeme. Po desítky. A tak, 6x1 rovná se 6 plus 4 rovná se 10. Tak, ukázali jsme si několik příkladů, podíváme se na řešení, máme to správně, a tady je další a další příklady, na kterých, na kterých si můžete písemné násobení procvičit.